Nazdárek, zdárek, já jsem Morlox a tohle je třetí díl ze hry Shakes and Fidget Private. A hned na začátek tady mám zvláštní vejce, které mi teď padlo vlastně z questu. Teď je sobota, tudíž tady máme XP víkend na tomto privátu, takže úplně krása. A zkusíme ho otevřít, nevím jak, zkusíme ho tam dát prostě na postavu. Uvidíme, co z toho, jestli z toho něco vůbec bude, netuším, nevím, na co jako tohle vajíčko je, jo. Takže uvidíme. To můžeme brát za tisícovku. A nebo jako co jako s tím vejcem vůbec máme dělat? Asi ho teda asi můžeme ho jenom asi prodat. Nebo jako asi jinou jako možnost nevidím, než to prodat. Takže bohužel. Dneska opět začneme standardně naklikáváním touhy. Když mám ten XP víkend, tak si určitě vypiju pivka, to dodělám jenom právě, jsem si udělal půlku touhy, abych se tím v let's play nějak moc nezabýval tou touhou, protože by to se byl trošku nudnější čas. Takže budeme hlavně dneska protáčet nový epiky, protože jsme přece jenom 19 a chci právě v tomto XP víkendu udělat co největší level. Jinak opět houby máme, jak jsem tady nebyl, a takže pohodička. Tak jo, tady na mě padnout klíč teda od dalšího podzemí, takže se máme na co těšit, se půjdeme trošku posundávat podzemka, nevím, jestli nám teda kdy nám padne, už nám teda padají i větší questy za větší XP, takže určitě dobrý, vidíte už 5000 nebo 6000 nebo 7000 tam dokonce bylo, takže teď nám to bude úplně krásně rychle, jež, tady ten klíč, tady ho máme. A schválně, nebudu to odemýkat a kolik nám klíčů padne, jo, jinak jste si mohli všimnout, že tady mám skoro full epic, docela jako dobrý epiky, jak nám padlo posledně Mr. Massacre, kromě tady toho jednoho a tíhle druhý věci, a nevím proč, jako třeba 236, tady vůbec nemá žádný epiky, jenom dva epiky, nevím, tady třeba má full epik, jo, nevím jako proč takhle to má, a sválně kolik nám ještě padne klíčů, protože tady nevím za kolik ho můžeme prodat, za tisícovku, a určitě na vylepšování se nám hodí, takže zkusíme ještě dojet tu touhu, jestli nám padne nějaký klíč. Teď někdo ukazoval fotku na normálním Shakeovi, že si vlastně neotevřel toto, ten klíč a měl tam asi celý inventář klíčů. A na začátek je to dobrý, si myslím. Jinak teď jsem začal hrát Tajný Island, nebo jak se to jmenuje, Tajný Island. Tajný Island, natáčí to Initus LP. Takže je to docela dobrá hra, teď čekám jenom asi mi dogenerou srdíčka. Abych mohl zase třeba se trošku vylepšovat. Chtěl jsem říct, že budu klikat jenom půlku touhy, ale už nám teď dostáváme questy za docela hodně XP. Vidíte, že je už 10 000, takže si myslím, že proč ne, proč to nevyklikat. Teď zase bych na to asi neměl čas potom. Takže to vyklikám a potom se vrhneme na sundávání druhého podzemí, na který jsme čekali docela dlouho, než jsem to vyexpil. Takže vidíte další klíč. Můžeme krásně to potom prodat a dát si nějaký peníze na vylepšování, protože jsem tady ještě nevylepšoval, takže určitě se to hodí. Jo, vylepšoval jsem hlavně sílu a ten Mr. Massacre je úplně úžasné, úžasná zbraň, tyjo. To se mi úplně líbí, taky dobrá navara. Další klíč, takže můžeme úplně krásně si takhle vydělat lova. Teď se mi tady stavuje World Hunter, protože už si konečně zahrál po dlouhé době. Vůbec jsem to nehrál, takže se těším. 11 000 guest, wow. A ten XP víkend určitě dobrá věc na privátu. Aspoň se trošku vyexpíme. 8.24, takže ty podzemka, další klíč. Ty podzemka popadá jak něco. A už tady máme všechny klíče. Teď budeme problém hlavně s věcma, že jo, když budu se teď vyjazvat jako... Tyjo, jestli nám padne ještě jeden klíč, to bude mazat. Budu mít plný inventář klíčů, tak sválně, jo. Tady nic. Ale vlastně to už je poslední touha, že jo. Nebo jak dlouho natáčím. 4 minuty, tato ještě můžu doklikat touhu, protože to by si bylo úplně krátký video, což já nechci úplně. Takže aspoň to takhle doklikáme, ben 25, udělám 25 aspoň. Takže tohle bude potom ten zbytek vlastně dám už, ten zbytek potom vlastně
Udělám za kamerou. Jinak jak můžete teď vidět právě ten způsob vydělávání na shakeovi, když jste level 1, když jste vlastně když jste level 10, tak se takhle skladovat klíče, jít prostě furt touhu každý den a furt sbírat ty klíče z questu. A takhle si vyděláte, prostě tady máte jeden dát, takže máte 3000 a 3000 je vlastně na levelu, 3000 na levelu 1 je docela dost dobrý, teda na levelu 10 nebo kolik budete vlastně level, než vám popadají ty klíče vlastně, takže to budete mít fakt jako dobrý, to je asi jediný způsob vydělávání, co mě teď napadá. Samozřejmě všechny pivka si nevypijem, protože to je zase záležitost na větší dobu, protože to jde vlastně po půl, takže děláte asi 300 touhy, možná víc. Tady máme sice, nevím jestli to bylo na sílu nebo na to, a poslední nám nepadne ten klíč, škoda, už pít pivka nebudu, takže joj, zrovna lepší. Takže level 26 si myslím, ještě když to naklikám potom, tak určitě, určitě budu další, takže teď si jen tak jako vyklikám o spůdku, co budu dělat za kamerou. Poslední klíč nám padnul. OK, man, otevřem si teda podzemko. A tady to můžeme krásně prodat za tisícovku. OK, nebudu se, vylepším se trošku jenom, abych mi ještě zbyly nějaký peníze na epiky a protočíme si je hned záhy. To se vylepším opravdu také do 2000, to taky trošku zarovnám. A půjdeme 5 hub do zbrojírny jen tak začátečně. Jen tak na rozjezd prostě 5 hub. OK, a teď budeme vždycky chodit po 10, jo? Takže vždycky 10 dám třeba do čeráku, koupím tady elixíry, why not? Kdyby napadl okřídlený, to by bylo super, jestli tady vůbec je. A ještě jeden, jo, epic na 300, ne, epic na všechno, výborně, máme tady epicando, takže super, už jsme teda skoro full epic. A těhle 6 hub dám ještě tady, wow, okřídlenej, má, nice, a přesně 90 hub, takže si myslím, že super čupr. A můžeme si dát takhle velký elixíry, nevím jestli tady ve Síni Slávy mají, jo, mají tady. Takže teď budeme zase 10 hub do zbrojírny, doufám, že nám padne štít, který nám chybí, aby jsme byli full epic. Takže doufám, že nám ten štít padne. Takže teď už budu, teď bez ohledu na to, kolik těch hub utratím tady ve zbrojírně, tak si budu se snažit protočit štít. Štít na všechno na 300 ty je to jedno zatím. Potom si třeba nové věci protočím jako za kamerou, protože to je záležitost trošku delší. Nevím, jestli vůbec nám padne teď epic štít. Ještě jsem pro klik epic, no já jsem taky debil. Všiml jsem si toho, ale nesíl jsem zareagovat. Kliknutím třeba vedle. Oh, Mr. Massacre, a lepší, vohodně lepší Mr. Massacre, výborně. Ten můžeme hned prodat. Tak, sundáme si štíty, štíting, a půjdeme. Ten nám padne, teď nám padne, mrkejte na to, sledujte, sledujte. Jinak se omlouvám, že to je trošku pomalejší, protože stahuji to Warthunder, takže to bude možná trošku pomalejší, to se omlouvám. Zkusím protočit ten štít, dáme to do 7200 hub, takže ještě máme 30 hub, na 300 ty, chňapající želva, ale horší, to je máme, no, je to horší, no, takže jestli nám do těch 20 hub padne epic, tak to bude úplně cool, jestli nám padne ten štít, ale asi ne. Asi nám ten štít nepadne, jak dlouho natáčím, 9 minut, takže furt v pohodičce. Takže doufám, že nám padne. Jak dneska taky, jo! Nice, tak já jsem věděl, že prostě padne do toho, jo, tak ještě 5 hub dám takhle jako. Spíš do čaráku, že na eliky. Já tady máme na, ne, asi na sílu, třeba bych na sílu. Teď jdu jako jenom výhradně na eliky, jo, takže tady máme na sílu a ještě jo, ještě že tam pad jeden, ty jo. Tak na výdrž, to by bylo všecko, protože tady sundám toto, dám tam toto,
Máš tam toto. A jdeme teda na podzemí, mazlý golem. Úplně bez problému, protože tady nesmím dávali dlouho podzem, každý pán temno by měl jít dolů. Protože ten by prostě měl jít a nezajímá mě žádné okolnosti, takže padne. Dám ještě do něj 5 hub, 6 hub. Řekl jsem, že padneš, tak dělej. 3 houby, 2 houby, to samé se koukneme na poslední houbu, se koukneme na ten. On se vyhne, on se hodně vyhejbá, no. OK. A bude na to vodního glomfa, ten půjde teď úplně krásně, půjdou tady ty podzemka. Takže uvidíme. Kam se dostaneme vlastně v té druhé části, se kam dostaneme, nevím. 27, paráda. Výborně. Oh, nice. Ohní je mentál, to už asi bude problém. Který by se mohli taky zvládnout ještě. Pojď. Nice. A tady už asi bude problém, kamenej troll už bude problém asi nejspíš. Bereme mu dost, oh. Yeah, nice, 28, zatím žádný epic nám nepad. Sukubus to už asi nedáme, sukubuse. OK. Takže budeme se trošku protočit nějaké nové věci, začneme v čaráku. A zkusíme do těch dát těch 130 hub. Zkusíme to, jestli nám padne nějaký epic pořádný dobrý. Budeme to teda brát i okřídlený. Mám teda 110 hub na protáčení. Wow. Tenhle je levnější a lepší než tenhle. Což je tak to přísně, že mám první epic, jo. Dáme se ho sem. Toaleťák, já už normálně mám na ní alergii, když vidím toaleťák, naštěstí třeba, jo, v podzemku. Ty vole, náhrdelník, ježišmarja. No, yes, konečně další epic, 68, já ti nám padají na všechno, to myslím, že je úplně super. Takže tady nám ještě může padnout, že jo, ten boxer prsten. Ještě nám může padnout, nevím jestli nám padne, ale doufám, že jo. Tak pojďme. Pojďme prsten. Padne nám do 45, nám padne prsten, já se tady sundám. A do 45 hůb nám padne prsten, jo, sledujte. Sledujte a učte se, jak nám padne prsten do 45 hůb, jo. Oh, mapa na všechno. Ale a poslední houba a teď padne prsten. Tak ne, tak jdeme dál, jdeme dál. Jezdíme. Vždyť se to seklo na 300, ty byl zrovna. Ježišmarja. Ty vole, už tam byl a já ho prokliknu. Ne. To si ze mě fakt děláš srandu už. Prokliknu epic na 300, ty co nám chybí. No, koupím okřídlený, nevypíše, jsem tam. OK, já ho pozvu tady do cechiáše. Nevím, jestli funguje cechovní chat, jo, funguje. OK, The Hordspa se jmenuje určitě. Jo. Pozván. Nevím, jestli teda fungujou už Kouns do Sníní Slávy, jestli Peterek to je, teď nevím, 13, je má nějaký epikánský epiky. Wow, má kosu. Asi zautočit na těch nepůjde, že jo, protože to asi nejde. Vše na max, no tak jako já nějak jako extrémně nepotřebuju nějak vylepšovat ty, že jo. Tak dáme si okřídlené. Dáme si okřídlené. A jdeme teda protočit ještě ten prsten. Ty je jediný prsten, který jsme už proklikli několikrát. Tak doufám, že ho teď neproklikneme. OK. Ale tak to je 75, že to je na 3. Tak já si měním tady ty epiky, si měním. A na 300 ty necháme, to prokliknu. OK, tak jdeme ještě 5 hub. Dám tady ještě 5 hub. A jestli nám nepadne prsten, tak
OK, nepad. Jo, není na PC, OK, tak jdeme dál. Ježíš, tak já ten okřídlený koupím, ať máme za sobou okřídlených. A jdeme do zbrojírny zase protáčet chvílku. Tam vlastně potřebujeme vyměnit vlastně všechny tady ty epiky na téhle straně, že jo. Jdeme se, máme epiky na všechno už 21, že jo, takže tady musíme fakt ve zbrojírně vyměnit vlastně polovinu nebo všechny epiky, vlastně musíme vyměnit. Ta zbraň možná by mohla jít jako první, protože... Jo. Ty vole, zapte mě někdo! Vždycky proklinu epic. OK. Jo, boty. Teď jsem se zrovna zamyslel. Tady nám padnou 74, nám padají tady, jo? Krása. To už toho pána temno dáme úplně bez problému, ten nám nebude vůbec dělat žádný problém. Ten frajeris v podzemis. Pojď. Teď jdu obezřetně, takže neprokliknu epic. Na 100% to neprokliknu, protože... Teď jdu úplně pomaličku. Někomu se to možná nezdá, mistr masakr. Ale toho nechci. Není se o moc lepší, abych... Sice jako máme dost, ale... Já si myslím, že je opět lepší asi jenom ten... Rostel je horší a ten stát je lepší, no, takže jako já si myslím, že si s tím nemusíme ani zabývat nějak. OK, jo, epic, na, ne, tato je slabý, ale to je hodně slabý, když bych ho potřeboval. Koupím ho, já myslím, že jako nic se nám nestane, i když vidíte, že to je 50, jo, takže je to horší než vlastně ty boty, co jsou tady. Ale já to koupím, protože třeba nemusíme mít štěstí, tak aspoň o trošku lepší, že nám to padlo. Pojď. Pojď, padni. Já to mám šižíci tady, ježmarja. OK, takže posledních 60 hůb a teď nám padlo lepší. No konečně 69, krásný číslo. Statu. A jdeme poslední 40 hůb tady dát do zbrojírny a celkové protáčení, nice, na 300 ty beru hned, všimí 10. A ještě nám teda zbývá helma, taky docela, no ten zase úplně není nejslabší, ale přece jenom nová helmička. Jo, yes. Tak ještě zkusíme helmu, jo, zkusíme helmu, tak... Kolik do toho dáme hub, tak těch 20 hub, jo, do 80. Zkusíme protočit i helmičku, nevím, jestli nám padne, ale já si myslím, že teda ne. Že nám helmička nepadne. Možná tady koupím tu na sílu zatím. A dáme si to... Jo, tady to boxera, no, ten nám nepadne. Co zatím dáme takhle? OK, už je to jako docela 20 minut, takže... Ještě 3 houby. Epic na všechno, ten neberu. Poslední houba, 5 z bunkozu do vozu, epic na všechno. OK, zase jsem tuhle helmu. A tuhle vyhodím. A vrhneme se teda na pána temno, který by měl padnout. No výborně. A nechci to prodlužovat na 20 minut, takže ještě zkusíme sukubuse. Dám do něj ještě 5 hub. Jestli nám padnul, 29, nice, jo, nice, a ostrašující démon, ještě poslední dvě houby, ten asi nepadne, poslední houba, pět zbunkov, zdrolo zdu nic. Já se teda s vám loučím pro dnešní díl, z Ryšej jsem Fidget z privátu, crazymeme.eu, odkaz opět v popisu videa, přihlášte se, registrujte se, jsou volná místa, takže se můžete rychle připojit, užít si hned XP víkend, mějte se hezky a čus.